Hoda, sedni si. Kam velký to tady není? Je to tady útulný. Dáš si? Jo. Tady k sobě budeme mít blízko. Ježíš, já tady nemám žádný prostor pro sebe. Někde všude, kam se podívám. Ochutnej, co jsem uvařila. Vynikající. Jo. Jako od maminky. Večeře. Už zase guláš. Už se nedáš rád. To chutná jak testo na ryby.